účet. A jestli jste si všimli, nebo ještě nevšimli, ale jsou tady hodně divný profilovky. Jako hustý, že třeba jo, má 91 pohárku a má Fenga. Vůbec nevím, co to jsou za účty. Tady má, no, to je normální. Tomar, víš? A má Edgara, sice to není moc jako to, ale třeba tady tenhle. 65, jo? Ještě tuhle 65. Taru a Max. Jako nechápu. Tady tenhle třeba. Sandy. Ve 125 normálně dostaneš Sandy, ne? Asi těžko. Jako tady mají všichni, no tenhle je v normál. Zdá se, že to normálně je jeden hráč, který hrál prostě jednu hru. Prostě za všechny účty snad. A je to v pohodě, já jsem se už moc daleko nekoukal, ale třeba prostě nevím, prostě tuhle profilovku prostě nemám třeba. Jo, Robin, tady má prostě baze. A má 143 pohárku. Sprouta. 146. Gamer 123. Edgara. No to nebo, to je takový jako... V pohodě. Ale koukejte prostě, co mají za ty profilovky. Ano, mají prostě lolu. Jako nechápu, jak, co to je prostě za účty. Co to je za týpka. Jo, má Ravse. A má 76 pohárků. Já se ještě jako tady kouknu, jo. Nevím, no. A tady v poslední hru, co jsem dal, tak se kouknu, co jestli... OK, normál. No, už má prostě Piper, už se to zvyšuje. Bell. A nic moc, ale normální. B? No. Poslední doba. Ale teďka... No. Takže je dobrý, že mám tady toto. No a tohle je konec videa a čau.